Ale... Čerte, řekni ten vtip na kameru, až to pak vidíme i s tím koncem. Já jsem ten Paríž mluvil na tu babu. Jo. Jako ten fakt porazený policajt tam bude tady toto. Ale jo, jo. Řekni to znova. Já nemůžu. Řekni to policajtům. A tak kdo to znáte ještě? Co? Tak pak dáš tete, ne? Už dos, vole. Já nebudu vlastnit, já nebudu. Ty jde do lajci, vole. Jde někam, já už nemůžu. Tak dobrý, stačilo, ne? Tak teď už věřím, že porazil policajta. Ty je debil. Dost, pičo. Smích je velice na každivá věc. Smích léčí. Nás budou muset, umlátit obecní palicí. Činčí a tak co krek, si máš léčinej. Vole, smíchem se hubnej. Smích léčí. Smích léčí. Já se něco ráno vidět, tak budu hubený. Chudá. Nej, já už to nejko. Nebo ten na tebe mu maska v noci. Píče, vole. Kikine, ukaď na. Noč. Proč to děláš? Pokaž nám ruce vyvázat. 5 minut nepřetržitýho smíchu. Ty vole, na koni to rošlápu. Teď se máme pivovat. Já ho nebudu pít. Dobrý den. No tak povídej.